večer. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer vám všetkým u našeho Vešáku. Pojďme k novinám, tisku dnešnímu, málem jsem se zabil. Máme zde Lidové noviny ze středy 20. srpna 1941 ráno. A je zde napsáno sovětské válečné lodi ukořistěny. Vrchní velitelství branné moci oznamuje. Jak již bylo oznámeno zvláštní zprávou, dostalo se za bojů při pronásledování nepřítele na jižní Ukrajině a tak dále. Ano, vidíte, že to byla velmi těžká, nelehká doba a do té se narodil náš dnešní host. A hned si uvědomil, že v této době i v těch dalších potom, co přišli, je třeba zejména humoru. Pan Julius Satinský. Dobrý den, jsme velmi rádi, že jste přišel. Ale tam vonku tak strašně leje. Ta krajina takto z dálky vyzerá, když prechází ty hranice, ano, že je tu sucho. Ale ono lialo celou noc. Oni ma dovězli do Prahy nějak nad ránom asi o půl třetí a do nějaké okrajové čtvrtě, tam jsem mal nějaký panzion, moja babička byla panzion. Potom jsem si sadol před televizor, hned jsem si ho zapálil o půl třetí v noci a do rána jsem se pozeral na parlament, jak oni rokují. A líbilo se vám to? No to bylo něco tak šarmantného, napínavého. To, když to člověk nepozná, já jsem to nikdy v životě neviděl. Neviděl jste u vás? To bylo úžasné. No, já jsem vůbec nespal. Tak mě napadlo, že vám zmokly boty asi, protože to, co máte na sobě, aby viděli diváci. Já, no to jsou to tyto, to teda. Jsou moje boty, ano. To mám z Austrálie, nové šňůrky. Má to. No tak nie, no já nemám iné boty, no já mám len tieto. Iné som nikdy v živote ani nenosil. Pohorky a nosím k tomu také síto žlté alebo zelené, ja som farboslepý, šnúrky. Občas to má nevýhody, keď je pohreb nejaký. Napríklad... Svítíte príliš. Keď tento Kopecký, keď umrel, tak som nemohol stáť čestnú stráž. Protože jsem mal směšné boty. Ale neťahajme do tmavomodra tuto prestižnou reláciu Věšák. Já si myslím, že právě my, baviči a humoristi, veselí ľudia, jsme na světě proto, aby jsme celý ten svět ťahali do bledomodra, tak jsem to myslel. Ano. To je úžasné. Z toho tmavomodra. Ano, ano. A hlavně dievčata. Rád ťahám do bledomodra. No, já miluju bledomodra. Ano. No, tady... Otázka. Paní Kněžková se ptá z Frýdku Místku. Je pan Satinský stejný komik a humorista i v životě jako ve filmu? No, já jsem si to vždycky myslel, ale život ma naučil. Víte, to je, sadnem si do lietadla. Ano, vedla mňa si sadla paní, která se celá rozžiarila a hovorí, jej, já vás poznám z televízie. No to bude ohromné. Vy budete rozprávať samé veselé historky, lebo inak sa poblijem, povraciam sa. A ja som teraz... Ja som teraz dostal strašný pocit zodpovednosti, lásky k blížnému. Ja som súkal také príbehy, že sme sa poblili obidvaja. Hrozne. Ano. Tak, myslím, že jsme dobře odstartovali. Následuje paní Kartousková z Tlumačova, ta chce vědět, proč vám dali rodiče jméno Julius a jaké jste měl tehdy v dětství záliby. Vidíte, ano. Můžu? Vidíte, s tím Julius mě totiž napadlo jediný, že možná chtěli holčičku Julii a pak jste narodil kluk a Romeo Satinský by bylo divný, tak Julius. Nie, pravda byla taká, že já jsem na druhý pokus. Ono sa to už po toľkých rokoch môže tá pravda povedať. Moja mama porodila v 1940. Juliusa, ktorý hneď po pôrode v pôrodnici zomrel. Ale bol to Julius. Oni boli rozhodnutí, že prvorodený bude Julius. Ale na druhý pokus v roku 1941, medzi tým, ako Nemci prepadli Rusov a tak ďalej, naši hrali karty, ja som sa narodil ako Julius. Vedel som podľa toho, že som Slovák, že prvé slová, ktoré som počul, kontra, re, väčší, durchmarš. A tak som vedel, že som sa narodil do slovenskej rodiny. Oni naši hrali celú druhú svetovú vojnu v karty. Ja neviem, ako v Čechách to volá, my sme hrali karty. Julius II, to je úžasné. O čem ste snil ako malý kluk a čím ste chtěl být v živote? A jestli bylo ve vašem životě období, kdy ste chtěl být něčím iným nebo někým iným? Kdyby som sa ešte raz narodil, tak by som bol horolezec.
Já jsem slyšel, že jste chodil po Alpách dokonce, nebo po Tatrách. Bol som v Alpách, samozřejmě. No tak my jsme byli Janošici, my jsme si nezobrali so sebou z toho Raubehütte tam hore. To byly centrální Alpy a tam požičiavali tie mačky. Víte, také tie skoby také. A my jaké mačky, čo, ideme hore. No a zrazu tam bol ten Gletscherspalte, také taká tá, víte, ľadovec a skulina, prostě. To bylo třeba přeskočit. To ty moji kamaráti nerobili hrdinou. Oni to pěkně obišli po skalách takto. A teraz jsem viděl smrť v jejich očích, jak já jsem išel centimetr po centimetri těch 5 metrů, aby jsem se dostal tam. Ale nebylo by ma škoda, lebo vtedy jsem nemal ještě ani děti nič. Byli jsme mladí. Všetci by se pýtali, a kde je Julo Satinský? A tam je pochovaný v Alpách. A to by tak hrdo znělo. A jak je to s tím vaším původem? Jsme polská šlachta, písaná v matrike tak od roku 1614, že Tadeusz byl první. V erbe máme medveďa, hrnec, my jsme byli včelári, medári. Zřejmě jsme dorábali med. Medveď a hrnec je tam sačínský, taký erb máme, krásný. No a tak kdo by se v tom nevyžíval? Moje děti mi to neverí, když jim to popisujem a tak dále, ale v podstatě na tom našem rodě, jak jsem potom za tím išel, a jsem to zverejnil, nějaký Satinský, jsou o tom doklady, se pridal k Napoleonovi, Napoleon Bonaparte mal polský pluk, no a ten išel. Aj cez Friedrich Místek. Vo Friedku Místku je plno Satinských. Já jsem byl taký urazený, tam je potok Satina někde. No a potom jsme se pomaly po 10 ročiach prestali zhovárat doma polsky, boli jsme nižšie, ta južná vetev a zrazu už můj pradedo bol náčelník policajtov za Rakúsko-Uhorska v Bratislave, v Presburg. To bol Profendiner po babičke, ten druhý, ten Satinský. To sa nejak zdialo a teraz Vídeňáci, Bratislaváci. Ja som kozmopolita. To znamená, že keď ja si sadnem k šoférovi vo Vysokých Tatrách a on ma vezie v noci z nejakého účinkovania do Bratislavy, je to neznámy mladý človek. Ja si k nemu sadnem a on... Keď sa zoznámime, prvá otázka je, čo poviete na tie svine maďarské? A ja mu poviem... A ja mu poviem, pane, ja som Maďar. A on je potom ticho až po Bratislave. A keď som v Budapešti, taxikár ma viezol do hotela, pýtal sa, a my co, buto tutoko Slovákoka, začal nadávať. A já soval Uram en Slovák, Vaďok. A zase bylo ticho až po hotel. Pani Hrudová, kdo byste? No pane Satinský, já bych se vás chtěla zeptat, jaký máte vztah k českým čučorětkám? Zbožňujem ich, je to úžasné. A tuto jsem byl na besedě v Prahe, na nějakom gymnáziu. A tiež sa ma pýtali, že čo toto je, že čučo... A co to je, pane Satinský, čučorietka? No to ste vy gymnazistky, to ste vy čučorietky. A zozadu sa ozvala nejaká češtinárka. A co sme my v profesorským zbore? A ja hovorím, vy ste medúza. Ale aby bylo pohostenie v zborovni, tak jsem to musel strašně zažehliť a velmi šarmantně, a to budem pyšný len na minutu, velmi šarmantně jsem medúzám vysvětlil, že oni nejsou vlastně medúzy, že to je také to neskoré ovocie, pozdní ovoce, že jsou čučorietky, které se stávají potom takými tými jablčkami, které vydrží aj do marca, apríla hore na skrini, má to takú krásnou kožu a to se potom paní profesorky upokojili, že jsou neskoré ovocie. A toto všecko jsou už teraz terminusy, technikusy, jakože jsem mal, povedzme, takú reláciu v rozhlase nějakom súkromnom, lebo trpím nespavosťou, tak jsem Love in Fun sa to volalo a to jsem vyprával o sexe a o skúsenostiach, ale tak velmi jemne. A volali čučorietky tie, čo sa tomu venujú profesionálne. Tiež v noci, lebo tam byla telefonické dotazy, mohly byť naživo.
tak hovorili, pán Satinský, my se tu smejeme strašně, to je ohromné, že v noci vysíláte, že přijďte, my vám to dáme zadarmo. A jsem se strašně urazil. Já jsem jim povedal, vy musíte být hrdé na to svoje povolání. Nemůžete tuto nějakému starému kocůrovi a že zadarmo, bo čo, musíte být hrdé, to je profesionální jistota. No takže takto to vznikalo, že čučorietky a došlo to až tak daleko, že minule mi do rádia volala nějaká taká, že já jsem už stará praženica. A to se tiež ujalo a také tě nad 80 jsou staré praženice. Ale, a teraz si to nechcem u starých praženic žehliť, ty mám najradši. Čím jste byl v minulém životě, má tady paní Posířilová z Kojetina. To musíme odpovědět. Kojetina musíme odpovědět. Víte, co mě napadá? Já si myslím, že každý má v sobě nějaký zvíře, že jo? Jako minulý život, nebo taky co mě napadlo? Strašně, ale to je tak hezký. Jako, povedzte. Jako mrož. Mrož, no a víte, neuhádli jste, já jsem byl pavuk. Já jsem byl pavuk, oni to aj odhadli, já jsem čestný člen Evropské arachneologické společnosti, to je nauka o pavúkoch, mám bohatou literaturu o pavúkoch. Pavúci jsou najdokonalejší tvory na světě. Oni vyprežili aj atomovou vojnu. To je evolučně ten pavúk se tak vyvinul, já mám pavúkov aj na chalupe, my sa kamarátime velice, jedného volám Sergej, majú mená tí pavúci. Oni jsou svině lenivé a jim nosí, mají muchy, takže už se jim to nechce chytat. Uvedomte si, jaký je to dokonalý tvor. A ta filozofia, chápete to, ten pavuk, keď je srabe, ten nielen, že nedá na sebe nič znať, on sa okamžitě zariadí v tom životě. Spravte pokus. Možno, že som už o tom někde rozprával. Prepáčte, já jsem blázon do pavukov, to bude dlho trvať. Večer chyťte muchu. Žijú u vás muchy? Ano, žijú. Chyťte muchu a dajte ju pod pohár. Takto, pod nejaký horčičák. Tá mucha do rána skape, tá to vzdá. Chyťte pavúka a dajte ho pod pohár. Do rána tam má pavúčinu. Tvári sa, ako keby sa nič nestalo. On vie, že skape. On vie, že je koniec. A tváří se jako keby nič. To mi strašně vyhovuje, tato filozofia, hlavně v tomto storočí. Ale v predošlom životě, no ano, pavuk jsem byl přibližně dovtedy, jak začaly stávat pyramidy, potom jsem byl dlho obrousek. Je to po česky servítka, ale vy nemáte servítku, obrousek. Obrousek. Ano. V starom Ríme som bol obrousek. Oni používali otrokov ako obrousek, nebol papier ešte. Papier vymysleli, že neviem, Číňania, alebo až potom. Ale proste on jedol, ten hnusobá hnusný boháč buržujský, ten ako rímsky senátor, tam boli kachny a pečené a prasatá to. A prostě byl mastný a tuto klačal otrok, musel být brčkavý. Já jsem byl v tom, že byl brčkavý, jako kučeravý. Ano, a on si utrel ty ruky a jedol ďalej. A do vlasů jako jo? Do vlasů, ano, ano. To byl jako, z toho je servitore, servus, ano. Jako servítka. To byl otrok ano. Jako servítka. A já jsem nikdy v životě nebyl šťastnější jako vtedy. To se nedojedlo. Já jsem mal všetko to isté, čo ten pán. Já jsem mal tu kachnu, prasa, všetko jsem mohl zjesť. Mal jsem potom volno celý den, keď si do mě neutierali, to jako do servitky. A ještě tam byly aj otroky, než jsme se rozveselili. Takže to byl nádherný život. Samozřejmě, že nesměl být okolo mě nějaký, povedzme, Vladimír Lenin, který by ma upozornil, nebo Spartakus, který by ma upozornil, proletáři všetkých Lenin, spojte se, nebudeme servitky. Ano, ale rozumíte, nevytvorili teorii okolo toho, protože keby som ja spravil anketu na celej zemeguli, že kto by s tým súhlasil, že by teda stratil hrdosť a bol by obrousek, to by ste sa čudovali, koľko ľudí a koľko národov by zvolilo túto taktiku.
To je úžasná věc. To máte jako na domácí úlohu, tému na přemýšlení. To není moc směšné, ale nějak mi to ušlo ano. do toho minulého života. To je dobrý. Ono tam hrozilo jenom jedno ještě nebezpečí, poněvadž on tenkrát nebyl papír nejenom na ty ubrousky, ale... No, prostě... Další série dotazů přišla na film S tebou mě baví svět. Pan Pokorný měl otázku. V několika filmech jste hrál nejen intelektuály, ale i otce rodin. Jaký je vlastně rozdíl mezi filmovým otcovstvím a skutečným otcovstvím? Můžem vám otvoreně povedať, že filmové otcovstvo je ideálne. Ideálne, tam vám dajú to dieťa do ruky, poviete, titele, metele, asistentka vám to zoberie, stop záber a môžete ďalej fajčiť, popíjať. Ideálne otcovstvo. Keby mi vtedy, keď sme točili v tom 82. alebo prvom tento film, slávny povedal, že aj ja budem otec, tak by som si myslel, že je blázon alebo čo. Ale osud to tak chcel, že ja som začal rodiť, teda moja žena začala rodiť, až nejak, ja keď som už bol po 50, keď to sme založili aj klub, aj Brzo bohatý, má deti takto neskoro. A ja vám poviem, že je to príšerná otrava. Otrava! Tam nemôžete robiť v rodine nejakého slávneho herca, alebo čo. Ideme na chalupu, sadnete si s deťmi do auta a oni vám povedia, tato, môžeš ísť s nami v aute, ale celú cestu budeš ticho. Tak to začína. To sú neuveriteľné veci, jak sa oni hambia so mnou chodiť na ulicu. No, je to strašné, ten malý Jano, ten zase ma má za úplného primitíva. Zrejme sme sa dožili takej doby, že my, otcovia, sme skutočne v tej rodine najhlúpejší. Ja sa aspoň tak cítim. Môžem vám povedať ešte raz, že byť teda pravým otcom, keď to priznáte, je veľká otrava. Já bych řekl, že teď je ta pravá chvíle, kdybychom mohli přivítat hosty. Pan Václav Postránecký a Pavel Nový. Ale toto mě možné rodičovské zrození. Ahoj. Nazdar. A Jonas, chodíš ty lebo oblečený. Víte? Já jsem to pojel, protože tady to mají tak trošku do bledě modré a bledě modrýho nic moc nemám. Aha. Tak jsem si vzal, to mám, no, tak jsem to tak zkombinoval, že modrý barvy, abych byl v tónu. Vůbec se nezmenil. Víte, jaký jsem já jim vděčný? Já jsem vlastně přišel jako jednoduchý chlapec filmovat. Ona, ta Poledňáková, akurát se dozvěděla, že jsem na lyžích doma, že vím lyžovat a proto mě obsadila do toho filmu. A oni mě potom naučili spoznávat velký svět. To bylo přece tím, že, jak se to dozvěděla, že původně chtěla obsadit Lasicu a já jsem jí musel říct, že Lasica je ten, který z té vaší dvojice hodně pije. Aha. Ona se bála. Ano. Na rozdíl od tebe. Ano. A když se ptala, a jak je ten pan Satinský na tom zlyžování, tak jsem říkal, no jak by mohl být instruktor horské služby na tom zlyžování. Já jsem nikdy v životě na lyžích nestál. Tam se strašně zlakla paní režisérka, keď ma viděla první raz, a i s kameramanem, hele, podívej, co to dělá? On to neměl nikdy v životě. Co to dělá s tou hůlkou? Já jsem první raz v životě stál na lyžích a ona si myslela, že já jej zjazdím ten kopec aj s Kristiánkou, no, aj so všetkým. Dneska už je to pravda. Dneska z té vaší dvojice pije už jenom Lasice. No, vidíš to? V Austrálii. Musel jsem si počkat pár let. Chlapci, strašně. To byl vlastně takový věštec. Ano. Jak to dopadne? Já jsem si myslel, že se zo mňa něco vyvrbí, že budem jako svetoobčan, že vám přestanem robiť hambu. A tu já jsem hovoril o Austrálii, jsem tam byl tohto roku. Já jsem vám narobil takou hambu. Všetkým Európanom. Predstavte si, oni nás poslali cez dve noci, ja tomu nerozumiem, nejak 12 hodín neviem, dopredu. Proste fasujete od veľmi nobl leteckej spoločnosti ponožky, lebo dve noci sedíte v lietadle. No ale ja, slovenský aristokrat, som tie ponožky schoval. Docestovali sme na pak, to je dobré. A docestovali sme do Melbourne k protinožcom, a zistili sme, že tam ešte máme 1000 km vnútroštátnou linkou, že budeme čakať na lietadlo a oni nám ponúkli taký tranzitný hotel. No a keď je človek dve noci zavretý v tom lietadle, tak ja som sa osprchoval na tom hoteli a spomenul som si, že som si odložil tie ponožky, tak som si dal obidva páry na nohy
jako aristokrat a ty moje slovenské také ty dvojdňové jsem švacol do žobradla a nastoupil jsem do toho letadla na Adelaide. A doletěli jsme na Adelaide, tam byl uvítací výbor, Sokol, Slováci tam byli. Prostě, že přišli paní Lasica a Satinsky a vystoupilo těch 400 cestujících a všetkých pustili, akurát po mně vyštartoval taký malý beagle pes, ale mimoriadně erudovaný, vzdělaný, on má dokonce i uniformu takovou s australskou zástavkou. Jedním slovom, to psíča bylo vycvičené na drogy. A ten pes jako furt s tím čumákom do mojho žobradla, teraz ten uvítací výbor, oni, víte, no čakali nás tam všetci s láskou, tí Česi, Slováci a teraz tá hamba. A oni sa tak jako začali, že by ten Julo predsa to žebradlo. No tak potom prišli aj colníci a tak, prekutrali to, zistili, že v čom je vec. Ale poenta je tá, že v podstate ten pes musí ísť na rekvalifikačné skúšky. Ten už nikdy v živote má skažený ňuch. On proste musí byť precvičený z tých slovenských ponožiek na tie hry. Ja si musím pochlubiť, že pri tom filmu, který se točil tady v podstatě ve zlínských ateliérech, se dožil Julo Satinský 40 let. Lén? 40. Ano, si tam slavil vlastně tenkrát. Ano. A já jsem mu připravil dár. Já jsem Julkovi Satinskému udělal bystu, portrét. Já bohužel se teď stěhuju, mám ji v garáži a nedostal jsem se k tomu, protože přivezli cement a zastavili to cementem. Já bych vám chtěl jenom ukázat, že to je jediný negativ Julka Satinského, který já znám. Takhle to vypadá z negativu, to je forma latexová, do které to bylo. Ty máš doma? To sošku. Můžeš donést potom do krematoria. Vypadá to tak trochu jako. Vypadá to, že to bylo sňato. Já bychom vás potom prosil, kdybyste presadili, keď už teda budem já potom, tak v krematoriu bychom chcel mať pri sebe mobil. Já to mám tak premyslené. Ale že vraj na to treba zvláštne povolenie, vieš, aby do toho oblekečku dotruhli. Ja to mám tak premyslené, že tam budú také tie smutné reči a do toho bylo prdum, prdum, že by to z tej rakve. A že by sa, a ja by som si tam nahral ešte za života do odkazovníka také, že prosím, nezanechávejte žádný odkaz, momentálne sem mŕtvej. A to je... Ty jsi říkal o těch nocích Hotel Esplanade, o tom, jak Julo byl takový... Hotel Esplanade byl tvůj takový pánský hotel jeden čas, že jo? Ano, ano. Tady a tam se odehrávaly návštěvy. No ale to bylo skvělé, v tom hoteli Esplanade vlastně pan režisér Krejčík ma oslovil, že vyzerám tak strašně nešťastně, jak taký starý pes, že ma chce do nějakého filmu, a jsme ho potom natočili, Prodavač humoru se to volalo, ale on byl tak strašně pedantný, že on prostě vyžadoval, aby som si ja skúsil, mal som v tom filme dve céry, aby som si skúsil, že či teda mám tatinkovský vztah k tým herečkám. Tak oni mi vozili z celej republiky mladé herečky zo všetkých divadiel, ja som žil v tom hoteli Esplanáde, a občas mi pan režisér Krejčík zavolal, tak jako nastal už tatinkovský vztah, hovorím, ne. A takto som tam žil asi 2 mesiace. Horko, ťažko potom... Horko, ťažko potom sa našli nejaké dve poslucháčky damu, u ktorým som zacítil prudký otcovský vzťah. No, já myslím, že bychom mohli tuto epizodu uzavřít takovou písní. Vy jste zpívali písničku v filmu S tebou mě baví svět, ty si to zpíval. Kdo si to pamatuje? Pamatuješ si to? Vy si to musíte pamatovat. Určitě. Já vám budem robit to také křoví. Ano. Kdyby vy jste jako hlavní osoba, kdybyste zaujal pozici tam nahoře. No já to budem zpívat vyššie, o oktávu. Dobré? Pojďme. Máme na to. Ty to budeš dirigovat. Ty jsi to dirigoval. Tam si vy můžete taky, pokud se chytíte. Pavel vás to naučí. Když jsem byl ještě malej kluk, nosil jsem péroční paluk. Teď už mě prachy nebaví,
myslím na holky toulaví. Hlavně v noci s tebou mě baví svět, má zlatá Emčo. S tebou mě lásku svět, má zlatá Emčo. S tebou mě baví svět, má zlatá Emčo. Já bych chtěl láskou svět, hlavně v noci. S tebou mě baví svět, má zlatá Emčo. Já bych chtěl láskou svět, má zlatá Emčo. S tebou mě baví svět, má zlatá Emčo. Hlavně v noci. Láskou svět, hlavně v noci. S tebou mě baví svět, hlavně v noci. Kulo. A hodně baví já starý Sadonára. Na prstou shledanou. Hosté odchází. Arrivederci. Píseň dozmívá, ale mistr zůstává. Já budu vařit teďko úplně v přímém přenosu doslova halušky z pytliku teda. Halušky, ne jednu halušku, halušky. Halušky. No tak to pozveme všechny, to je ano, dobrý tak nápad. Tak já na to jdu, jo. Tak já, ježiš, nech se páči, my vás uvolňujeme. Dobře. Děkuji. Paní Kuzmová je naše stálá dopisovatelka. Těšíma. Ta posílá průměrně na osobnost tak 40 dotazů. Vás si cení obzvláště, poslala jich 70. Paní Kuzmová, já jsem si vybral tu pasáž někde, aby to bylo k tomu jídlu mezi 44 až 51, kdybyste vybrala. Já jsem vybrala jednu otázku, pane Satinský. Chtěla jsem se zeptat, za vašeho dětství doma vládla vynikající maďarská kuchyně. Chtěla bych se teď zeptat, v nynější době, jaké kuchyni dáváte přednost? Momentálně jsem se vlastně z toho vyzul, mám diagnózu, našli mi cukor, mám ten, diabetes mellitus. To znamená, že u mě je to jednoduché. A kyselé to... jablčka, ano. Kapusta, zelí, potom ten propanbutanový chleba, či jak se to volá? Polystyrenový. Polystyrenový. Ano, taky znám to, taky ano. Polystyrenový. Já jsem si okamžitě bezcharakterně vytvoril svoju filozofiu. Všetko jsem v životě zjedol, všetko jsem vypil, všetko jsem vyfajčil a teraz budem žít jak mních striedmo. Ale je to bezcharakterné. Je to bezcharakterné. Zakazovat si. To je jako keby som sa jako prestal kúkať po čučorietkách. Rozumiete? To je podľa mňa zrada vlastnej rozkoše. To ja nikdy nezabudnem na ten deň, keď sme mali filmovací deň spolu s Milošom Kopeckým, daj mu pamovečnú slávu, a on tam furt hulil. A to, tá príhoda je všeobecne známa, že sa mám, pane kolego, jak ste přestal kouřit? Vždyť vy nemáte vůli, já vás leta sleduju. Co? A já jsem povedal, přestat kouřit, pane kolego, může jenom bezcharakterní člověk. A on si hned zapálil a byl spokojný. A je to pravda. Jdu ty halušky? No, já sám trošku mě to... Ano. To je... Dobré, jdu. No, pojďme dál, paní Hroudová. Pane Satinský, já si vás pamatuju jako pohledného, štílého mladíka. Kolik úsilí vás stála tato chrabrá postava? No tak to víte, štíhlý mladík som bol a na vině sú furt, všetkému sú na vině Česi, lebo oni prišli, že Landovský je preč, že Libíček umrel a že oni potrebujú nejakého dobráka takého vo filmoch, takého pivca, no ale prostě a furt chodili za mnou režiséry a jenom jeste, tak chcete knedlík ještě, my potřebujeme takového dobrotivého Bernardína do toho českého kina. No a samozřejmě, že já jsem dobrák od kosti, ne, že by mi to chutilo alebo čo, ale já jsem se tak rozožral, že jsem išel z filmu do filmu, musel jsem to ubrzdit. Já jsem skutečně mal 140 kilo, a potom som bezcharakterne za rok 40 kilo jako zhodil. No a hlavne je v tom alkohol. Pozor, dámy, páni, jak vysadíte alkohol, tak nádherne sa dá schudnúť. Starí ľudia, ale to odjak živa, starí ľudia vedeli, že si pred spaním treba dať jablčko alebo dve jablčka. Môj otec to aj lúpal. Akože, aby tam nebol kalvádos zrazu, bo keď sú tam šupiny, tak to začne kysnúť. A starí ľudia majú vôbec plno takých múdrostí, aj s tým alkoholom. Pozor na vec, to ráno si treba lupnúť. A každý deň, kto zje cviklu, cibulu, česnek, to je asi 6 vecí, orechy,
no tak potom žiju dlho. Každý musí už po 40 vědět, že čo ty trpaslíci tuto, čo to posúvajú na tom zoznávacom večierku, že čo tam môže nastať. Ale keď ľudstvo je hlúpe a namiesto toho, aby proste to racio, že racionálna výživa. Ale to sú len také kampane. Ja sa pamätám, jak u nás v nejakej kaviarni mali zrazu také jedna spoločnosť proti môjmu kamarátovi mali antisemické poznámky, že tam nejaký Žid sedí v kúte a to. A on sa na nich otočil a povedal im, počúvajte vy Slováci, čo vy tuto vykrikujete? Vy ste ešte po stromoch lozili, keď my Židia sme mali cukrovku. Jestli dovolíte, takže už to samozřejmě za chvilku bude. Toto je velká chvíle. A, děkujem. Ano. Malý moment, ještě tam jako sladinka. To voní, já. A tady mám tetu, víš, tak a je to voní, já. Důchodkyně, tak se ano. Budeme dělit. Aha. Ještě tohle. Sladinky. Jo, sladinky. Jo takhle, ano. Ano. To tam musí. To je nutné, no to je zdravé tohle, to je dobrý, děkuju. Kateřino, chcete to prepočítat? Ne, nemusíme to prepočítat. Ne, úplně v pořádku, ne. Je to volné. Vy jste nosíval jednu sebou přece, že jo? To ano, to ano, ale to ještě bylo v těch dobách osvětěnických, keď Česi nevěděli, čo je to haluška, ano, ano. Tak já jsem to tuto nosil a každému jsem takto ukazoval, že čo je to haluška. Dáme tady, paní, zkusíte to, tváříte se tak... Čučovětky, jo? Ne? Já vám to tu nechám. Měl by to ochutnat ten, kdo ty halušky zná, aby to mohl posoudit. Dáte si. Ano. Dáte si. Dajte si. Na to budeme vzpomínat po roku 2000, že ještě volí halušky. Můžete mi vysvětlit, jaký je rozdíl mezi panem Satinským a Lasicou? No, tak je to obrovský rozdíl. Obrovský rozdíl, všetko, čo má on, já nemám. A naopak, biorytmus, on ráno spí, já som ranostaj, strava, vkus, čo sa týka žien. No, nič spoločného nemáme a zrejme na tom je to založené, že sme vydržali spolu 40 rokov. Okrem nás len Špejbla a Hurvinek vydržali. Olga Blažková z Hradce Králové. Které české herečky byste si vybral jako matku, sestru a dceru, popřípadně vnučku, a které jako manželku, milenku a přítelkyni? Máte vůbec přehled třeba i v dnešní generaci nebo mezi českými herečkami? No tak musel by som ísť do hotela Esplanáde, takže by mi ich všetky posielali a jak by som cítil, že dedečkovský vztah, otcovský a potom, a ja vám to potom napíšem, dobre? No každopádne sme vám jednu kolegyni pozvali, s kterou vás dříve bavil Janka. Svět. Jana Šulcová. To je moja manželka. Filmová manželka, to je tiež na aspoň jednu kapitolu v knihe o ženách. Tak mě k Julovi váže mnoho vzpomínek, ale na jednu si vzpomínám velice dobře. Já se bojím trošku. My jsme se setkali asi tak rok po natáčení filmu S tebou mě baví svět v 5:30 ráno na letišti. Jula tam stál, já jsem vlekla takovou těžkou tašku příruční do letadla a ty si tam stál pouze s igelitovou taškou. A já jsem říkala, Julo, co máš ty tašce? A ty si říkala, víš, to je dárek pro moju ženu. Otevřel tu tašku a tam byla latexová hlava Juli Satinského, jako živá. Verná kopia. Teď bylo 5:30 ráno, my jsme šli dál do té letištní haly a tam se musí všechny ty zavazadla dát na takový ten pás a tam sedí ten člověk, který pozoruje, jestli tam někdo neveze pistoli nebo nůž nebo něco. Je to, no. No teď prošla moje taška, on taky zblblej po ránu v 5:30 a najednou uviděl na té obrazovce lidskou hlavu Juli Satinského. A teď jak se probral, se trošku probral, vrátil ten pás zpátky, zase na to koukal, zase to pustil, zase vrátil zpátky. No my jsme se už začali všichni smát a Julo s naprosto vážným obličejem říká, čo se děje, já mám naozaj dvě letenky. A já jsem tehdy jednou provždy pochopila,
že potkat Julu Satinského v 5:30 ráno znamená mít dobrý a příjemný celý den. Ano, lebo jsme jako stěhovaví vtáci. Od někdyal někam jsem zřejmě tiahol z nějakého průseru do nového průseru, ale vždycky z toho vzniklo, keď nič jiné, tak to pozitivné, že v podstatě ty ľudia spozorňují, že i tuto se zase dačo chystá. Já jsem pristál v Leningrade a z dlhej chvíle jsem dopísal do toho colného prehlásenia. Pre dnešných mladých to už nič nehovorí. My jsme za socializmu museli písať colné prehlásenia, že či máme fotoaparát a takéto. A já jsem tam zo žartu azbukou napísal predmet pulamiot, to je gulomet slovensky, a počet kusů, kolik kusů, tak jsem tam napísal 6. Tak samozřejmě, že ma dali na bok, lebo on to vedel prečítať, to bolo v azbuke. Pani režisérka Poledňáková a celý štáb, tí tam boli zelení od strachu, že čo so mnou tí Rusy urobia. Ale ja som si tam s nimi chvíľu šušotal, mal som to žobradlo a v tom žobradle ja som mal takto smuchlané meny z celého sveta. Ja, ano, i moja žena bola v Lučnici, tancovala a ona prostě vždy, keď je niečo zostalo z Escudos, alebo z holandských, jak sa volajú, tie guldeny, indočínske piastre, to všetko bolo zgrbnuté v tom žebradle a ja som mu to ukázal. Tak on jako súhlasil s tým, že pula mioty je to šutka, že to bol žert, ale toto není žert. A teraz, a to už bol plukovník, a on sa ma vytal, kakája vaša profesia? A ja som sa mu díval do očí a som povedal, multimilionér. Na ňom... Na ňom bolo vidieť, že ako skutočne zrazu som mal rešpekt. Bol som prvý multimilionár, ktorý toho chlapec, aj keď to dotiahol na plukovníka, naozaj stretol. Viete, ako to dopadlo? Oni nás odprevadili až do vlaku, ktorý išiel z Leningradu do Helsing a v jedálnom vozni som ja ožral celú sovietskú colnú správu, takže bolo zlé. Jano, ja vám děkuju. Děkuju, že ste prišla. A ja ti ďakujem. Máme takový zvyk, že bychom vás poprosili o nějakou vaši věc, kterou byste nám zanechal, no to je úžasné, ale ty jsou nové. Úplně nové topánky, ještě jsem jich ani nemal na nohách, akurát, že jich mám 10 rokov v skrini. To mi koupil Lasica, lebo si myslel, že má zlomí a že prestanem nosit pohorky a že si dám topánky. Nuž, ale já jsem sám seba nezradil, ty topánky jsem schoval, pohorky tiež už nemám originál, pretože tie Lasica odniesol do divadla na Fidlovačke, tak tam budú moje pohorky a tieto topánky novučké, mám taký dojem, že 8,5 je to, aj Fellini natočil o nich film, 8,5, a tieto topánky budou teraz... Děkujeme, bude nám neobyčejnou ctí. Děkujem. Komu bychom věnovali ten věšák podle vašeho mínění, kdo se zeptal na něco zajímavého? Já mám taky dojem, že ten pán, čo sa spýtal na otcovstvo, ano. Hned jeden z prvých. To je, byla velmi inspirativná otázka. Ale my tu máme ještě jeden takový zvyk, že totiž připravujeme takové malé překvapení pro našeho hosta. Když jsme byli u těch čučorědek, tak my jsme vám nechali připravit takovou kytici. Je to čučorědkový stromček. To jsou ty obří kanadské borůvky. A toto. Ďakujem. Tady to je. To je z té úrody. To už jsme očesali. No, a borůvkový kola. No a já bych vám chtěl ze srdce poděkovat za nás, za všechny tady, za televizní diváky. Byl to skvělý večer. Moc děkujeme. A já děkuji.